Dobrý den, já vás ještě jednou zdravím. Dovolte, abych se stručně představil. Mé jméno je Aleš Břeň a ve firmě Vavin Čechia pracuji jako produktový manažer pro gravitační kanalizaci a šachty. Dnešní prezentace, dnešní webinář je zaměřený na téma šachty Tegra. Možná jste viděli můj minulý webinář zhruba před měsícem, který byl zaměřený na malé šachty, především šachty Basic. Takže já jsem z důvodu velikosti velké prezentace pro šachty rozdělil tu prezentaci na dvě části. Ta první byla tedy minulý měsíc, druhá je tedy zaměřená pouze na šachty Tegra. Já, jestli vás můžu poprosit, jestli mě ještě jednou můžete potvrdit do chatu, že mě vidíte, slyšíte, protože mě tady trošičku hapruje kamera, tak nevím, jestli vůbec funguje. Ale doufám, že aspoň prezentaci vidíte a že mě slyšíte. Jinak pokud byste měli v průběhu webináře jakýkoliv dotaz, směřujte vaše dotazy do chatu a já se potom na závěr webináře budu snažit vaše dotazy zodpovědět. Tak prezentace vidět je, ale kamera vidím, že nefunguje, takže tam je nějaký technický problém, ale myslím si, že to nebude tak zásadní. Já moc děkuju za zpětnou vazbu a pustíme si tedy dnešní webinář. Zde je obsah, takže dnešní prezentaci mám zaměřenou na šachty Tegra, to znamená šachtu Tegra 425, Tegra 600 a Tegra 1000 NG. V té druhé části potom pustím ještě takové tři krátká videa pro Tegru 1000 a úplně na závěr zmíním velice krátce náš software na šachty. I když jsem to ukazoval minule, tak připomenu ještě jednou. Pokud byste potřebovali podrobněji tento software vysvětlit, tak máme i speciální webinář přímo na tento software. Tak já ještě jednou zkouším kameru, jestli se spustí. Ale vidím, že tam je nějaký technický problém. Tak. Takže na úvod možná takové zopakování z minula, ale je potřeba důležité věci opakovat stále dokola, protože zrovna zvlněná šachtová roura je pro nás velice důležitá. Tady mám vlastně porovnání tří takových nejčastějších konstrukcí, které se používají pro šachtovou rouru, a to je ta první konstrukce, je klasická hladká trubka. Výhoda v tom samozřejmě může to být možná levnější řešení, nicméně díky tomu, že je to pevná trubka, tak veškeré to zatížení, které vznikají v té horní části, to znamená od poklopové sestavy, se přenášejí na šachtové dno. Zároveň díky tomu, že se jedná o hladkou konstrukci a plastové šachty jsou lehké, tak je velké riziko, že pokud jste v místech s vysokou hladinou podzemní vody, tak se celá ta šachta může nazdvihnout, protože ta šachta se nemá o co opřít. Ta druhá varianta, která se na trhu používá, jsou žebrované nebo korugované trubky. V tomto případě se opět jedná o pevnou trubku, takže ta stejná nevýhoda jako u hladké trubky je v tom, že zase to zatížení se přenáší přímo na šachtové dno. Ale je tady výhoda v tom, že i ty žebra nebo vlny, které jsou na korugované trubce, podrží tu šachtu a když je vysoká hladina podzimní vody, tak by ta šachta se neměla zvednout. No a třetí konstrukce, kterou my jsme zavedli na trh, byli jsme první, kdo s touto konstrukcí přišel, je zvlněná roura, říkáme ji vlnovec. Ten hlavní rozdíl je v tom, že se jedná o pružnou konstrukci a ta výhoda je v tom, že to vzniklé zatížení z té horní části je vlastně přenášeno přes tu šachtovou rouru do okolní zeminy, tím pádem není zatěžováno šachtové dno a zároveň ten vlnovec vlastně dokáže tu šachtu podržet vůči právě tomu stlaku podzemní vody, aby se šachta nezdvihla. Samozřejmě zásadně, aby se správně provedl obsyp a hutnění kolem šachty. Díky právě té pružnosti a vlastnostem šachtové roury je možné naše šachty používat v podstatě na jakékoliv zatížení.
To znamená i třeba zatížení SLV60, kamionové zatížení. Máme spoustu šachet umístěných v těchto komunikacích. Další výhodou té pružnosti šachtové roury je to, že dokáže eliminovat pohyby, které vznikají na základě rozdílných teplot v půdě. Asi víte, že půda má v zimě tendenci se zvednout, v létě naopak klesá a někdy ty rozdíly jsou docela výrazné, je to až několik centimetrů, samozřejmě záleží, jak v chladné oblasti se vyskytujete. A právě ten vlnovec se v té střední části dokáže roztáhnout a přizpůsobit a vlastně ten poklop dokáže komunikovat s tou komunikací, třeba asfaltovou, a vlastně dokáže udržet poklop ve stejné výšce, jak je potřeba. To znamená, aby stále zůstával propojen s tou komunikací. Takže to je taková hlavní výhoda té naší pružné šachtové roury. Dříve jsme měli tuto konstrukci zapatentovanou, patent už vypršel, takže samozřejmě je celá řada výrobců, kteří používají podobné řešení pro své šachty. Tak nyní už k šachtám. Zde vidíte opět přehled. Minule, jak jsem říkal, jsem se zaměřil na ty malé šachty, především šachty Basic. Dnešní webinář je zaměřený na šachty Tegra, to znamená takové ty prémiové šachty oproti těm šachtám Basic, které jsou v podstatě takové základní a určené především na domovní přípojky. Takže šachta Tegra 425, tu jsem zmiňoval i minule na tom webináři, ale samozřejmě tím, že je zařazená k šachtám Tegra, tak ji zmíním i dnes. Je to vlastně nejmenší šachta Tegra 425, vnitřní průměr šachtové roury je 425 mm, celá šachta je vyrobená z polypropylénu. Tady musím zmínit, my jsme dříve používali pro některé šachtové roury PVC, možná z důvodu ceny, ale v současné době vlastně všechny naše šachty jsou vyrobeny z polypropylénu a ta výhoda je především samozřejmě v té pružnosti, protože polypropylén je pružnější než PVC a zároveň například při pokládce za nízkých teplot v podstatě s polypropylénem se dá manipulovat až do minus 20 stupňů, oproti tomu PVC při těch nízkých teplotách už je křehké a mohlo by právě docházet k poškození té šachtové roury. Další parametr, kruhová tuhost, SN4, norma 13598, vlastně vyžaduje pro plastové šachty minimálně kruhovou tuhost SN2, takže tady je to předimenzováno, máme SN4. Co se týče dalších výhod, tak šachtové dno má v té horní části takové speciální náběhy, které usnadňují zasouvání šachtové roury do šachtového dna. Zároveň v šachtovém dně je umístěna libela pro snadnější usazení šachty do vodorovné polohy. No a samozřejmě jsou tady i další výhody, jako je žebrování na tom šachtovém dně, které zase ještě lépe zajišťuje odolnost vůči tlaku. A velkou výhodou je rovněž ploché dno pro snadnější usazení šachty do hlíhy. Asi největší výhodou obecně šachet Tegra je integrované výkyvné hrdlo, které vám umožňuje přizpůsobit úhel napojení až o 7,5 stupně jakýmkoliv směrem, to znamená horizontálně, vertikálně, v podstatě tak, jak potřebujete. A díky tomu, že máme v nabídce průtočná dna pod úhlem 0, 30, 60 a 90 stupňů, jste vlastně schopni díky těmto výkyvům pokrýt celou tu škálu úhlu v rozmezí 0 až 90 stupňů, protože máte na každé straně 7,5, takže máte vlastně 15 stupňů k dispozici. To znamená, například z 30-stupňového dna jste schopni vytvořit úhel 15 až 45 stupňů. Díky tomu, že tato dna nejsou vyspádovaná, tak samozřejmě můžete to dno otočit a použít ho druhým směrem, to znamená, to 30-stupňové se dá použít jako 150-stupňové. Co se týče poklopových sestav, nebudu se tomu dnes podrobně věnovat u té 425, protože máte možnost se podívat na tom minulém webináři, takže spíše jenom takový přehled. Vidíte, že se používají litinové poklopy B125, D400, mříže, B125, D400, vždy v kombinaci s teleskopickým adaptérem. Dále pak jsou k dispozici betonové poklopy, ať už jsou to čtvercové nebo kulaté, které se umisťují na betonový konus. A potom jsou to ty nejjednodušší poklopy zatížení A15, k
které se usazují přímo na šachtovou rouru. Šachtová roura se dá spojovat, vidíte tam spojku šachtové roury, takže pokud byste potřebovali nastavit šachtu, tak dá se pomocí spojky spojit dvě ty zvlněné šachtové roury dohromady. Takže to byl ten první strom a na tom druhém stromu, především v té pravé části, je Tegra 425 a jsou to pachotěsné sestavy. Vidíte, že je tam použitý pachotěsný poklop a ten, protože není pojezdový, tak je nutné ho, pokud potřebujete, kombinovat s dalším poklopem. Používají se betonové poklopy a to je právě ten čtvercový betonový poklop anebo kulatý betonový poklop na betonový konus. Takže to byla Tegra 425 sestavy. Co se týče šachtových den, tak vidíte, že ta široká škála různých úhlů je především pro ty menší průměry, to znamená 160 až 200. A s tím, že je to také šachta určená především na domovní přípojky, ale samozřejmě to použití může být i na například nějaké areálové kanalizace. Pokud byste potřebovali větší průměry, to znamená 250, 315 dimenzi, tak potom už je nutné použít šachtu Tegra 600. Jenom ještě ukázka montáže, abyste věděli, jak je to jednoduché. Takže do rýhy se uloží 10 cm pískové lože, usadí se šachtové dno, promaže se hrdlo, do šachtového dna se zasune vlnovec, přestěsnění, které se promaže. Samozřejmě vlnovec se zakrátí na tu správnou délku, abyste vytvořili tu finální výšku šachty. Potom zasunete šachtovou rouru do šachtového dna a samozřejmě celou šachtu obsypete, zahutníte, hutní se po 30 cm a někdy je možné použít i přímo zeminu z výkopu, není vždy nutné používat písek. Jde o to, aby ta zemina byla hutnitelná a maximální zrnitosti 15 mm. Tady je ukázka potom plastového poklopu, takže ten se nasazuje přímo na šachtovou rouru, samozřejmě je potřeba řádně tu šachtovou rouru zakrátit. Další sestava je ukázka litinového poklopu s teleskopickým adaptérem, kdy přes těsnění, které se umístí dovnitř do šachtové roury, se zasune teleskop. Tam vlastně dojde k pevnému propojení toho litinového poklopu s tím teleskopickým adaptérem. Takže to byla 425, spíše takové zopakování toho předchozího webináře. Tegra 600, tady musím zmínit to, že je to šachta, s kterou jsme vlastně začínali, co se týče právě těch výkyvných hrdel. To znamená, je to šachta, která je na trhu už spoustu let, je velice oblíbená a myslím si, že z toho našeho sortimentu asi nejčastěji používaná. Vnitřní průměr šachtové roury je 600 mm, opět použitý materiál je polypropylén, kruhová tuhost SN4. Tady ještě než se zmíním o šachtových dnech, mám ukázku konkurenčních šachtových den, nebudu jmenovat výrobce, chci na tom spíše ukázat to, že existují různé výroby šachtových den, v tomto případě se používají segmenty, které se svařují dohromady. Takže mám tady pár obrázků. Asi vidíte, že to vždy nemusí být úplně ideální řešení. Možná je to levnější řešení, protože nemusíte mít pro každé šachtové dno vlastní formu, ale vlastně pouze pomocí segmentu vlastně vytvoříte to dno, které potřebujete a svaříte. Samozřejmě tato konstrukce má svá rizika a myslíme si, že to není ideální. Za prvé ta dna nemusí být optimálně hydraulicky tvarovaná a za druhé samozřejmě ten svár se třeba může porušit, pokud nebude všechno pečlivě provedeno. Takže je tam do budoucna možné nějaké riziko případné netěsnosti. Oproti tomu naše šachtová dna se vyrábí vstřikováním do formy, to znamená mohou být optimálně hydraulicky tvarovaná. Bohužel ta cena, především při startu výroby, pokud se vyrábí třeba nový model šachet, tak je docela vysoká, takže s tím je vždycky trošku problém. Mohu možná zmínit, že se chystá nová generace Tegry 600, uvidíme, za jak dlouho se podaří tu výrobu připravit. Není to tak jednoduchá věc a jak jsem říkal, ty prvotní náklady jsou opravdu velmi, velmi vysoké. Tady samozřejmě musím zmínit to, že tam nejsou žádné sváry, to znamená to riziko netěsnosti je minimální a určitě si myslím, že je to vhodnější řešení než třeba ta předchozí metoda výroby.
Další výhodou šachty Tegra 600 je umístění podesty ve výšce kapacitního průtoku. Stejné řešení používá i Tegra 1000, takže nedochází k zaplavení podesty a dá se potom třeba u té tisícovky vlézt právě do té šachty bez nějakého rizika a s lepší bezpečností. Opět samozřejmě výkyvná hrdla, tak jak jste to viděli u Tegry 425, takže opět ta široká škála, jak jsem říkal, 0 až 90 stupňů. Tady musím zmínit to, že máme stále zapatentovaný tento systém výkyvného hrdla, nicméně konkurence se nás snaží nějakým způsobem napodobovat, takže používají tato řešení, jako je například takové dvouhrdlé spojky, případně klouby, které se nasazují na dřík, který je vlastně umístěný v té šachtě. My tvrdíme, že v tomto případě vlastně nedochází ke změně toho úhlu v šachtě, ale už jste mimo šachtové dno, tím pádem může dojít k tomu, že na těch přímých úsecích neuvidíte z šachty do šachty, ale je to podobné, jako kdybyste například použili koleno. Takže určitě to není dobrý způsob. U nás vlastně ten úhel měníte přímo v té šachtě a stále máte zaručeno, že vidíte z šachty do šachty. Co se týče nabídky šachtových den, tak vidíte, že přibyly ty dimenze 250-300. Možná zmíním, že máme ještě soutočná dna pod úhlem 90 stupňů. Nově jsme připravili i pro některé průměry šachtová dna pod úhlem 45 stupňů, které se často používají třeba na přípojkové šachty, ale jak jsem říkal, je to pouze pro ty průměry 160 a 200. Co se týče poklopových sestav, tak zde je ukázka poklopové sestavy A15, kdy se používá plastový poklop, který se umisťuje přímo na šachtovou rouru. To umístění vypadá tak, že dáte těsnění opět do vnitřní vlny, vložíte vlastně ten rám a do něj potom přišroubujete ten plastový poklop. Další sestavou je sestava litinových poklopů s betonovým prstencem. Ta je asi nejvíce používaná u Tegry 600. Dají se používat litinové poklopy zatížení A15 až D400 s tím, že není vždycky nutné používat naše originál Vavin litinové poklopy. Dají se používat od jakýchkoliv jiných výrobců, to, co se běžně používá na tisícovkové betonové šachty. Takže můžete používat i například Begu poklopy. Tady musím zmínit to, že správně ta sestava vypadá tak, že mezi zvlněnou rouru a mezi betonovým prstencem se ještě umisťuje těsnění, aby se zabránilo vlastně přítoku balastních vod mezi právě tím vlnovcem a mezi betonovým prstencem. Ta sestava nebo ta montáž potom vypadá tak, že samozřejmě celou šachtu obsypete, zahutníte a je potřeba pečlivě zahutnit nebo připravit především tu horní část, která je pod betonovým prstencem, takže tam doporučujeme používat například štěrk, který zase pečlivě zahutníte, na něj umístíte betonový prstenec a potom už samotný poklop a provedete vlastně montáž té pokládku té komunikace. Další takovou alternativní sestavou je sestava za pomocí konusu PAD. Ta zkratka PAD je ze slov P jako plastik, plastový, a jako absorption of vibration and tension, takže absorpce vibrací a napětí, a D jako dispersion of energy, nějaké roznesení energie. Jinak jedná se o materiál, který je 100% recyklovatelný, je to směs několika plastů, a ta hlavní výhoda je v tom, že je ten konus lehký, to znamená váží nějakých 52 kg, takže třeba porovnání s tím betonovým prstencem, který má kolem 250 kg. Tahle ta sestava má určitě výhodu v místech, kdy nechcete nějakou těžkou mechanizací například poškodit, já nevím, zahrady nebo se někde v lese, nebo místa, kde to nechcete celé rozjezdit, a potřebujete vlastně celou tu Tegru 600 sestavit ručně, což samozřejmě lze. Třeba ve dvou lidech se dá celá šachta seskládat až právě na ten těžký betonový prstenec. Ten vlastně můžete nahradit tímto padem.
No a poslední sestava je sestava litinového poklopu s teleskopickým adaptérem, takzvaná plovoucí sestava, také se hodně používá do asfaltových komunikací, kdy ta montáž vypadá tak, že opět do zvlněné roury uvnitř, dovnitř nasunete těsnění, dobře promažete, zasunete teleskopický adaptér. Ten by měl být zasunutý alespoň 15 cm, aby samozřejmě dosáhl až na to těsnění, ale naopak by neměl ležet úplně na té šachtové rouře, aby to zatížení se nepřenášelo potom na tu šachtovou rouru. Takže mělo by tam být minimálně 30 mm mezera mezi šachtovou rourou a tím teleskopickým adaptérem. Jinak potom dál se už vlastně položí opět litinový rám do toho teleskopu a provede se zase poplátka komunikace. Jinak tady vidíte strom, ještě musím zmínit, že i Stegry 600 se dají například sestavit uliční vpusti, kdy se použije litinová mříž D400 v kombinaci s betonovým adaptérem a ten se nasazuje do teleskopického adaptéru. Celá potom sestava se zase přes těsnění zasune do šachtové roury. Možná ještě zmíním to, že jsme dříve měli v sortimentu, i třeba v našem softwaru, sestavu, kdy se kombinoval betonový prstenec a teleskopický adaptér. Nicméně v současné době, už je to více let, tuhletu sestavu nedoporučujeme, ať už z důvodu cenových, protože zbytečně vlastně máte dva díly, když vám stačí pouze jeden díl na tu sestavu. A druhý důvod je trošičku obtížnější montáž, kdy vy vlastně musíte spojit dokonale ten betonový prstenec s teleskopickým adaptérem a ještě s litinovým rámem. Takže je to takové složitější na tu sestavu a jak jsem říkal, zbytečně to prodražuje tu šachtu, takže doporučujeme buď to teleskopický adaptér nebo betonový prstenec, anebo případně ten pad. Tady už je piktogram, který jste možná viděli, pokud jste byli na tom minulém webináři. Je to piktogram, který by měl být na každém šachtovém dně. Vychází opět z normy 13598. A ten vám ukazuje, jaká je maximální povolená výška šachty, v tomto případě je to 6 metrů. A ten druhý parametr 5 metrů není těsnost, jak by možná někoho napadlo, ale je to takzvaný parametr konstrukční stálosti a soudržnosti po dobu 50 let, která se ověřuje zkouškami stárnutí podle právě normy ČSN EN 13598. V tomto případě je to 5 metrů vodního sloupce, šachty Basic mají třeba pouze 3 metry vodního sloupce. Jinak to vlastně představuje odolnost proti stálému tlaku 5 metrů vodního sloupce, představující trvalé zatížení plastové šachty a znamená to, že nedochází k deformacím hydraulického profilu, které by zamezovaly dalšímu používání, ohrožovaly bezpečnost nebo bezporuchovost té šachty. Je to parametr, jak jsem říkal, vyžadovaný normou. A kdybych to měl zjednodušit, protože tento výklad je takový složitější, tak si to představte pouze tak, že pokud ta šachta je zatížená právě 5 metry vodním sloupcem, tak vydrží právě minimálně 50 let. Pokud samozřejmě té vody tam bude méně, což je ve většině případů, tak ta životnost se prodlužuje. Jinak je to takový parametr, který slouží právě k porovnání mezi ostatními šachtami jiných výrobců, takže určitě doporučuji sledovat právě tento piktogram a především se dívat na tu hodnotu právě té konstrukční stálosti a soudržnosti při určité výšce vodního sloupce. Další parametry, které musí Tegra 600 splňovat, je 5 metrů vodotěsnost šachty, to znamená 0,5 metrů. Při právě podmínkách zkoušky D, ta zkušební podmínka D vychází právě z té normy 13598, kdy se simuluje chování v půdě a různě se těmi trubkami, které jsou napojeny do šachtového dna, různě se naklání, ohýbají, aby se právě simulovalo působení té šachty v půdě. No a ten třetí parametr je odolnost vůči tlakovým silám při standardních podmínkách montáže. Je to opět 5 metrů vodního sloupce u šachet Tegra a to musí být zajištěno bez dalších montážních postupů. Takže není potřeba šachtu obetonovat, mělo by být dostatečné pouze řádné hutnění a samozřejmě
správně zvolený obsyp. Takže to byla Tegra 600, poslední šachtou je Tegra 1000 NG, je to naše jediná vstupní šachta. Možná ještě někteří nevědí, co znamená to NG, znamená to jakoby nová generace, protože jsme dřív měli Tegru 1000, která místo zvlněné roury používala skruže v různých výškách, které se skládaly na sebe. U této generace se používá zvlněná roura, tak jak je to u všech našich šachet. A pro vstup se samozřejmě umisťuje žebřík do právě té zvlněné roury, abyste mohli vlastně vstoupit do vstupní šachty. Co se týče šachtové roury, opět se jedná o tu zvlněnou plnostěnou konstrukci kruhové tuhosti SN4 a vnitřní průměr je 1000 mm. Šachtová roura se dělá v různých délkách, takže vždycky ideální najít tu nejbližší, vyšší, která je k té potřebné, kterou potřebujete pro sestavení šachty a potom na místě přímo zakrátit. Případně pokud chcete ušetřit, tak je vhodnější vzít tu nejdelší šachtovou rouru, pokud máte více šachet a z ní nakrátit vlastně ty menší kousky pro sestavení jednotlivých šachet. Pokud někdo špatně zkrátí nebo má nějakou změnu terénu, potřebuje celou šachtu zvednout, dá se použít spojka šachtové roury a přes těsnění vlastně spojíte dvě ty zvlněné roury dohromady. Co se týče šachtových den, tak opět optimálně hydraulicky tvarované, je tam protiskluzová úprava pro snadnější vstup do šachty. V té spodní části ještě přibylo takové žebrování, které ještě lépe zajišťuje odolnost právě té šachty z té spodní části, pokud je například nedokonalý podsyp. Opět výkyvné hrdlo 7,5 stupně, tak jak to mají všechny naše šachty Tegra. Vidíte nabídku šachtových den, tady možná zmíním, že u tisícovky existují soutočná dna varianta 90 stupňů anebo 45 stupňů. Pokud potřebujete vytvořit T-čkové dno, tak je nutné vybrat právě to soutočné dno a vložit vlastně hrdlovou zátku do toho levého nebo pravého vstupu, právě podle toho, který ten tvar potřebujete vytvořit. Z našich šachet Tegra lze sestavit i spadišťové šachty, samozřejmě šachty, které se používají v případech, kdy máte velké rychlosti, velké spády, tak potřebujete zpomalit vlastně rychlost proudění s tím, že u PVC těch běžných systémů by maximální rychlost proudění měla být do 5 metrů za sekundu. Nicméně norma povoluje, pokud to výrobce schválí, i vyšší rychlosti. A my máme u některých systémů, které jsou vyráběny z polypropylénu, schválené rychlosti až 10 metrů za sekundu. Takže pokud by i ta rychlost proudění byla vyšší, to znamená nad 10 metrů za sekundu, tak je právě možnost použít tyto spadišťové šachty. Ty se vytvářejí tak, že se použije spojka in situ. Je to v podstatě taková navrtávka do těla té šachty, kdy vy vyvrtáte otvor do té zvlněné roury, začistíte hrany, nasadíte pryžové těsnění, zasunete PVC kus, který vám vlastně vytvoří hrdlo pro napojení hladkého potrubí. Ty spojky in situ si dělají v průměrech 110, 160 a 200, takže bohužel neumíme udělat 250, což takový požadavek se občas objevuje. Jinak těsnost tohoto spoje by měla být 0,5 barů, takže opět 5 metrů vodního sloupce, ale samozřejmě je to velmi závislé na tom, jak provedete samotnou montáž. Je potřeba opravdu vrtat kolmo, pokud je tam nějaký větší náklon, tak by mohlo docházet k netěsnostem. Ty klasické spadišťové šachty, jak jste viděli pomocí spojky in situ, se dají nahradit i těmito uklidňovacími šachtami, kdy to šachtové dno je tvořeno takovým trichtýřem, kdy dochází k zpomalení toho proudění. Ta hlavní výhoda oproti těm spadišťovým šachtám je v tom, že ty šachty nemusí být tak hluboké jako právě ty spadišťové. I ta montáž je určitě jednodušší, protože se vyhnete těm navrtávkám in situ a především máte mnohem nižší výkopy než právě u těch klasických spadišťových šachet. Takže k tomu proudění také dojde.
Nicméně musím říct na rovinu, že tyto šachty jsou výrazně dražší než to standardní řešení, takže někdy je potřeba posoudit, jestli se vám vyplatí, jestli právě jste třeba v místech, je tam nějaké skalnaté podloží, tak možná ta úspora se tady vyplatí vzít právě ty uklidňovací šachty než ty klasické spadišťové. Jinak uklidňovací šachty vyrábíme na zakázku, nejčastěji se to vyrábí v Německu, kdy podle výkresu oni přímo na míru vyrobí to dno, jak potřebujete, pod jakým úhlem, jakou dimenzi potřebujete napojit a tak dále. Vrátím se k té sestavě Tegry 1000. Nahoře je samozřejmě zakončena přechodovým konusem. Přechodový konus má v té horní části stejný rozměr, jako je vlnovec Tegry 600. Tím pádem všechny poklopové sestavy jsou shodné pro obě šachty. Zároveň v tom přechodovém konusu je umístěna taková konzolka, která slouží právě k zachycení žebříku. Přechodový konus se dá i zkrátit, takže pokud potřebujete například udělat hodně nízkou šachtu, tak vynecháte šachtovou rouru a máte možnost zasunout přechodový konus přímo do šachtového dna. Ta montáž vypadá tak, že se odřízne vlastně to spodní hrdlo a do takového žlábku, který je v tom přechodovém konusu, umístíte těsnění a samozřejmě promažete a zasunete přechodový konus přímo do šachtového dna. Takže takhle se dá udělat hodně nízká tisícovková šachta, nějakých 1,3 metru, záleží samozřejmě, jakou potom zvolíte poklopovou sestavu. Pokud by tato výška byla stále moc velká, tak se dá v té horní části odříznout část přechodového konusu. Jsou tam naznačeny pilkou místa, kde se vlastně dá odříznout část toho přechodového konusu, část té zvlněné roury. Nicméně, když se takhle na tu šachtu podíváte, tak myslím si, že už bych ji nenazýval jako vstupní, protože do takovéto šachty už se v podstatě nedá vlézt, je to jenom o tom, že se spíše zohnete do toho šachtového dna. Takže já když vidím v některých projektech takovéto nízké šachty v dimenzi DN1000, tak se většinou snažím přesvědčit buď to projektanta nebo toho investora, aby v tomto případě nahradil vstupní šachtu 1000 Tegrou 600, kdy ta cena bude poloviční a v podstatě to čištění může být úplně na stejné hodnotě, jako je u té Tegry 1000. Zároveň musím upozornit na to, že pokud se u Tegry 1000 použije sestava s teleskopickým adaptérem, tak v podstatě tato šachta už se nedá nazývat jako vstupní, protože vnitřní průměr teleskopického adaptéru je menší než 600 mm, což je vlastně minimální hodnota pro vstupní šachty. Takže teleskopický adaptér bych u Tegry 1000 použil právě u těch nízkých sestav, jako je zde, kdy se tam nepředpokládá, že by do té šachty opravdu někdo vlezl, protože tam prostor není. Ale vyhnul bych se tomuto řešení u těch velkých vstupních šachet nad 2 metry, tam bych spíše používal tu sestavu s betonovým prstencem. Tak, tady je ukázka zkrácení toho přechodového konusu. Jak jsem říkal, jsou tam místa naznačená, kde se dá odříznout. Tady vidíte tu konzolku a umístění žebříku. Jinak žebřík vyrábí se ze sklolaminátu, takže samozřejmě nebude rezavět, dělá se v různých délkách a k němu se vlastně dodávají i takové úchyty a obruč, které slouží k uchycení především té spodní části do šachtové roury. Ten žebřík se dá samozřejmě zkracovat tak, jak potřebujete. V našem katalogu máme takovou tabulku, kdy na základě výšky nebo délky šachtové roury se vlastně odečte délka toho žebříku. Jinak asi jednodušší variantou pro ten výpis materiálu je právě zvolit náš software pro šachty, který vlastně tohleto všechno spočítá a přesně vám řekne, jak musí být dlouhá šachtová roura, na jakou délku se musí zkrátit a jak musí být zkrácen i ten žebřík. Tady vidíte vlastně uchycení toho žebříku, jak jsem říkal, v horní části do té konzolky a v té spodní části potom plastové úchyty a ta obruč. To uchycení dole především slouží k tomu, aby se vám ten žebřík nekýval dopředu, dozadu. Neslouží to k nějakému nesení toho zatížení. Tady jsou detaily těch úchytů. Jinak, co se týče samotné montáže, tak vlastně máte dva způsoby, jak ten žebřík umístit do šachtové roury. Buď to si vlastně můžete takhle předpřipravit do té šachtové roury, už tu obruč, ty úchyty, celou šachtu sestavíte,
potom pouze zasunete žebřík, zaseknete ho do té přechodové konzolky tím vrchním stupadlem, někdo sleze dolů a jenom vlastně umístí ten žebřík do těchto úchytů. Druhou možností je, někdo třeba první se staví celou šachtu a teprve dodatečně chce vlastně namontovat žebřík, nebo se rozhodne, že tam vůbec žebřík použije, tak tam se zase postupuje tak, že se ty úchyty umístí na ten žebřík, protáhne se obruč, zasune se opět ten žebřík dolů a teprve dodatečně se vlastně ta obruč umístí do té šachtové roury. Tady jsou ještě detaily, jsou tam takové ucpávky, které vlastně zabrání tomu, aby ten žebřík vyjel z těch úchytů. Opět ten piktogram, jak jsem zmiňoval u Tegry 600, tak zde také platí těch 5 metrů vodního stoupce, konstrukční stálost a soudržnost po dobu 50 let. Zároveň samozřejmě Tegra 1000 splňuje i tu vodotěsnost 5 metrů vodního sloupce a odolnost vůči tlaku 5 metrů vodního sloupce. Co se týče poklopových sestav, jak jsem říkal, díky tomu, že přechodový konus je v té horní části, má stejný rozměr jako Tegra 600 vlnovec, tak se dají používat všechny stejné poklopové sestavy, ale jisté je omezení právě s tím teleskopem. Jak jsem říkal, teleskopem zmenšíte ten vstup, takže už potom tu šachtu nelze použít jako vstupní šachtu, takže pouze do těch nízkých výšek sestava s teleskopem. A tady ještě celkový přehled těch sestav. A ještě než vám pustím filmy k té Tegře 1000, tak takové závěrečné shrnutí těch výhod, tak samozřejmě ještě jednou musím zmínit šachtovou rouru zvlněnou, která je pro nás typická, ale jak jsem říkal, nejsme jediní. Samozřejmě velmi dobrá chemická odolnost pH 2 až pH 12, hladký vnitřní povrch, vysoká těsnost, snadná a rychlá montáž, samozřejmě v porovnání například s betonovými šachtami, vysoká oděruzdornost, široká nabídka den poklopu. Těch 3x5 metrů vodního sloupce, to znamená 0,5 baru, podotěsnost, odolnost vůči tlaku a konstrukční stálost. Samozřejmě nesmím opomenout na umístění podesty ve výšce toho kapacitního průtoku. No a samozřejmě asi nejvýraznější výhodou oproti konkurenci jsou právě integrovaná výkyvná hrdla 7,5 stupně. Tady ještě než pustím ty videa, tak na tomto obrázku vidíte vlastně použití našich šachet. V té horní části mám zakroužkováno nějakou nepravidelnou stoku pod různými úhly, tak tam samozřejmě využijete právě tu výhodu toho výkyvného hrdla, že vždycky najdete nějaký úhel, který jste schopni pomocí těch výkyvů vlastně nastavit. Vpravo na tom obrázku vidíte ukázku, vlastně, kdy máte domovní přípojku a ta je právě díky tomu, že máme soutočná dna pod úhlem 90 stupňů, tak jste vlastně schopni vytvořit nejkratší trasu přímo na ten hlavní řad. A na tom spodní části mám zakroužkováno to, co se snažíme docela často prosazovat, a to střídání tisícovkových a menších šachet. Máme už spoustu projektů, nebo viděl jsem spoustu projektů, kde k tomuto došlo. Samozřejmě tou hlavní výhodou je úspora za tu výstavbu, úspora financí. S tím, že si myslíme, že dneska už není vždy nutné po 50 metrech umísťovat tisícovkovou šachtu, ale jsou například přímé úseky, kdy můžete dát jednu Tegru 600 nebo dvě Tegry 600 a například na těch zlomech, nebo kde máte soutočná dna, tak použít tisícovkovou šachtu. Myslím si, že ta současná doba postoupila tak, že ti, co vlastně provádí čištění právě kanalizací, tak jsou schopni vyčistit mnohem větší úseky než 50 metrů, klidně vyčistí i 150 metrů bez problému, aspoň s tím máme takové zkušenosti. Takže to je k tomu použití. Já tedy, než ještě přejdu na software, tak vám pustím teďka k Tegře 1000 taková kratší, jsou to většinou krátká videa.
Takže to první video jste viděli, bylo zaměřené především na to výkyvné hrdlo, ta výhora výkyvného hrdla. Druhé video bude ukázka rychlé montáže. Takže co se týče softwaru, už teda jsme trošku se časově ve skluzu, takže asi projdu trošičku rychleji. Náš software najdete na stránkách wabinsoftware.com. Já možná přímo se pokusím nazdílet. Tak doufám, že to půjde vidět. Tak tento software, jak jsem říkal, najdete na stránkách wabinsoftware.com. Nic se neinstaluje, je to vlastně online aplikace, na kterou se pouze přihlásíte pod svými přihlašovacími údaji, jako je přihlašovací jméno a samozřejmě heslo. Pokud nejste ještě registrovaní, doporučuji navštívit tyto stránky a kliknout na registraci a zaregistrovat se. Výhoda v tom, že to online, je ta, že není potřeba do počítače nic instalovat, takže my jsme dříve vlastně používali například software WinPlan nebo AutoPen, kdy vždycky bylo nutné provádět nějaké instalace, byly problémy s administrátorskými právami a muselo se hlavně pravidelně objíždět spoustu zákazníků. Tomuhle to se vlastně vyhneme tou online aplikací, kdy my máme stále aktuální verzi. Pokud se provedou nějaké změny, tak vy tam ty změny hned uvidíte. Pokud například máme nová šachtovárna, nové poklopy, případně se třeba nová šachta přidá, tak vlastně hned máte možnost tyto změny vidět a není potřeba žádná instalace. Takže to je ta hlavní výhoda. Takže já se tady přihlásím na účet, který máme zavedený pro školení a zkusíme si pár těch šachet vytvořit. Jinak na těchto stránkách jsou vlastně dva softwary. Jeden je pro návrh vsakovacích a retenčních objektů. To byste samozřejmě našli zase webinář nějaký naspracovaný na tento software. Já se dnes zaměřím pouze na návrh šachet. Takže kliknu na nový návrh šachet. Vytvořím si nějaký název projektu. Jinak tyto údaje, které jsou v tomto přehledu o projektu, doporučuji vyplňovat, protože se vám potom objeví v technické zprávě. Takže já se tím teď nebudu zdržovat, ale čím více věcí tady vyplníte, tak se vám potom ukáží v té technické zprávě. Takže já dám uložit a kliknu na šachty. Dám si přidat šachtu. Zde je název šachty, takže dáme si například šachta H1. Systém, vyberu typ šachet, nabízí se tady i uliční vpusti, ale dneska jsme mluvili o šachtách Tegra, takže si vyberu například Tegru 600. Zde si zvolím, jaký průměr potrubí napojuju a zároveň jaký typ.
Ten typ se určuje z toho důvodu, že například pokud používáte redukce, tak se vlastně potom vyberou z toho jednotlivého systému. Takže já si zvolím například KG2000, dno, nabídne mi to ty šachtovárna, která existují pro ten daný průměr, takže si zvolíme například sběrné X-ové, poklopovou sestavu, třeba u té Tegly 600 zvolíme sestavu litinový poklop D400 s teleskopem. Jinak ta orientace zde je buď to podle zatížení, jak vidíte vpravo, anebo přímo vlastně podle toho textu už přímo vidíte, z čeho ta sestava je spojená. Takže, jak jsem říkal, například litinový poklop s teleskopickým adaptérem. No a poslední parametr, který potřebuji, je výška šachty, takže dáme si třeba, že šachta bude dvoumetrová. Nyní se už můžu podívat na výpis materiálu, takže on mi vlastně určí, jak velká šachtová roura musí být použitá, katalogová čísla, cenu vidím, mohu se podívat na schéma, kdy tady vidím přímo obrázek té šachty, můžu se podívat, jak to výškově vychází, případně pokud bych potřeboval něco přeměřit nebo doplnit, tak když kliknete na DXF, tak si můžete přímo uložit tento obrázek v DVG a v AutoCADu si ho samozřejmě otevřete. Takže dá se použít, dnes se nebudu ukazovat z důvodů časových. Jsou tady i vzorové výkresy, takže zase můžete použít přímo výkres DVG nebo PNG, můžu zkusit aspoň tento. Tak vidíte, že jsem si stáhl vzorový výkres pro Tegru 600 s litinovým poklopem a teleskopickým adaptérem. Takže takhle se dá s tímto pracovat. Pokud třeba potřebujete vědět, jaká je právě délka toho zkrácení šachtové roury, tak to najdete tady v tom popise. On vám vlastně spočítá ten program, že je potřeba tu šachtovou rouru zkrátit na 1,4 metru. Pokud by to byla tisícovková šachta, tak byste tady viděli i přímo zkrácení toho žebříku. Pokud by právě, jak jsem zmiňoval, ty přechody, pokud byste potřebovali třeba, protože u nás většina těch šachtových den má stejný průměr napojení, ale vy třeba potřebujete na jednom připojení dát 160, tak si vlastně kliknu takhle na to dno, zvolím si průměr, jaký tam budu napojovat, takže dáme 160, on mi ji tam přidá, a tato redukce se potom objeví právě v tom výpise. Takže vidíte, že mi do výpisu přidal redukci 200-160. Takže viděli jste, že velice jednoduše jsem schopen tu šachtu přidat. Mám tady Tegru 600, přidám si třeba ještě Tegru 1000, takže dám si šachta 2, šachta Tegra 1000, potrubí dáme třeba 200 KG 2000, dno třeba 30 stupňů, poklop, vyberu si sestavu například s betonovým prstencem, zatížení D400 a opět zvolím výšku šachty, takže dáme třeba 3 metry. Mohu se opět podívat na schéma, takhle vypadá ta tisícovka v té výšce, opět bych si mohl otevřít ten výkres, výpis materiálu, opět vidíte. Výhoda je v tom, že nezapomenete na žádný díl, takže přesně třeba těsnění, jestli je tam potřeba počet kusů a tak dále, tak vidíte přímo v tom přehledu. Dám si opět uložit. Ještě bych vám mohl ukázat například, když potřebujete více šachet, tak abyste nemuseli každou šachtu ručně vkládat, tak se dá takhle duplikovat šachta, takže zvolím si šachtu, kterou budu duplikovat. Vytvořím si třeba tisícovku, vím, že bude disky s betonovým prstencem a samozřejmě budu měnit třeba šachtovárna. Takže tam si jde takhle duplikovat, vyberu si kolik kusů, řeknu třeba 3 šachty, že přidám, budu ji číslovat tím, že bude začínat eš a bude od 3. Takže dám si takhle a vidíte, že mi do toho výpisu přidal šachtu eš3, eš4, eš5. A já bych teď mohl ručně vlastně každou šachtu otevřít a pokud by tam byla nějaká změna, tak bych změnil to, co potřebuji. To znamená, vybral bych třeba dno pod jiným úhlem. Jo, a dal bych zase uložit a tím pádem se mi objeví v tom výpise už upravená ta šachta s tím jiným dnem. Výstup z tohoto programu, tady když mám tu tabulku všech šachet, tak se můžu podívat třeba zde na výpis materiálu, kde už to je všechno sečteno.
nebo můžu právě jít přes ty reporty. Reporty, vlastně výstupy z tohoto programu, je jich několik, takže já vám ukážu třeba technickou zprávu, jak vypadá. Takže my jsme tam dávali do projektu Tegru 600 a Tegru 1000. Ten program je natolik chytrý, že vlastně vybere pouze to, které ty šachty jsem zadával. Tady v tom úvodním listu právě by se zobrazilo ty údaje o projektu, které jsem já nevyplnil, tak tady by se objevily. Takže když jedu takhle dál, tak je tady nějaký úvod, obecné povídání. Jinak je to ve Wordu, takže dá se cokoliv editovat. Tady jsou právě ty šachty, kdy vidíme průměry, vidíme tam délky šachtové roury, žebříky, pokud jsou u té tisícovky. Dále pak takhle přesně pro každou šachtu, jak je šachta vysoká, jak se zkracuje ta zvlněná roura, z čeho je složená, a katalogové čísla. Tak. Jinak on tam vlastně přidá ten program i to povídání právě o těch šachtách, které jsem zadal. Takže vidíte Tegra 1000 a Tegra 600. Samozřejmě dá se cokoliv umazat, kdyby vám tady vadilo logo Vavin, dá se také všechno odstranit. Další přílohy můžu třeba ukázat, možná ještě třeba rozpočet, pokud by někdo potřeboval takový ten celkový rozpočet, jak vlastně ten projekt bude vycházet. Je to v ceníkových cenách, takže můžeme se taky podívat. Takže vidíte, že tady on to sečte už všechno a samozřejmě dá nějakou finální částku. No a můžu třeba ještě otevřít tabulku sestav šachet, jinak některé ty výstupy jsou potom vlastně součástí právě té technické zprávy, takže myslím si, že zrovna tyhle ty sestavy se objevily právě i v té technické zprávě, ta tabulka. Jo, to jsou právě ty jednotlivé šachty, takže pokud bych chtěl něco upravit, doplnit, můžu to vlastně takhle zase editovat. Takže to byl takový jenom stručný náhled do toho našeho softwaru. Jak jsem říkal, jen máme na to některé webináře zpracované. Tady vidím, čtu, je možné získat podklady k šachtám ve formátu DVG. A tak to jsem zapomněl zmínit. My vlastně buď to, ty výkresy se dají získat právě z tohoto softwaru, anebo samozřejmě jsou volně ke stažení i na našich webových stránkách. A to buď na stránkách Vavin.cz nebo Vavin.academy.cz. Takže tam jsou veškeré ty podklady, jsou tam i třeba i BIM výkresy, takže dá se všechno stahovat, ale jak jsem říkal, možná pokud potřebujete DVG soubor pro tu přesně danou šachtu, tak je lepší právě zvolit tento program, který vám vygeneruje vlastně DVG soubor 1:1. Takže je to určitě lepší řešení než právě třeba ty vzorové výkresy. Moc vám děkuji za pozornost. Pokud byste měli samozřejmě nějaké dotazy, kontakty na mě najdete na webu, takže můžete mailem nebo volat, ať už k tomu softwaru, nebo obecně k šachtám, nebo k plastovým potrubním systémům. Takže určitě doporučuji navštěvovat naše stránky a případně mě kontaktovat.